Mistr z republiky vypadá to, že máte úplně skvělou formu, hned rozběhu limit. Já už mám formu trošičku díl, ale měla jsem v hlavě strašný guláš skrz moji tréninkovou skupinu, která se mi skoro celá zranila, tak jsem nevěděla a jsem z toho měla překvapená z té republiky. Ono se tam vždycky na republice běhají rychlý časy a přijela mi rodina mě podpořit, takže jsem ráz nejběžela. Jaké byly podmínky? Docela horko, ale zase se fouká vítr, tak jak se vám tohle líbí? Pro sprintera je to teplo to nejlepší, co může být, takže si nemám co stěžovat. V rozběhu vítr 1,8 dozad, to je pro sprintera úplně luxusní, takže podmínky parádní. Krásný stadion, skvělí diváci, všechno super. Běželo se vám líp ve finále už s tím limitem v kapse? Pocitově ano, ale to finále nebylo už tak dobrý, jak ten rozběh. Když jsem tam běžela rychlejc, ale pocitově to tak rychlý prostě by nemělo. Takže tam ta forma je určitě veliká, jsem strašně spokojená. S čím pojedete do Hlasinek? Se to vezí nějak divně, ale chtěla bych být určitě ve finále a nechtěla bych tam postupovat jako poslední s časem. Děkujeme, gratulujeme. Jo, taky děkuju.